Základní škola Mlýnská uspořádala přespolní běh. Dovolte, abych vás přivítal na několikátém ročníku přespolních běhů. Tak jako každý rok se na počátku podzimu koná oblastní kolo v přespolním běhu. Akce se uskutečnila dne 10. září v městských sadech. Okresní finále proběhne 16. října v Šumperku. Soutěže se zúčastnilo celkem 5 škol z Mohelnice a blízkého okolí. Základní škola Loštice, základní škola Vodní, základní škola Úsov, základní škola Dubicko a pořádající škola základní škola Mlýnská. Soutěž byla rozdělena do 4 věkových kategorií: mladší dívky, starší dívky, mladší a starší chlapci. Celkem bylo 92 závodníků. Do okresního finále postoupila škola na prvním a druhém místě v každé věkové kategorii. Za krásného slunného počasí měli závodníci ideální podmínky pro běh v přírodě a do okresního kola se probojovala tato družstva. V mladších dívkách to byla základní škola Vodní a základní škola Mlýnská, starší dívky základní škola Mlýnská a základní škola Dubicko, mladší chlapci základní škola Vodní a základní škola Dubicko, starší chlapci základní škola Mlýnská a základní škola Loštice. Ještě vás seznámíme s výsledky jednotlivců. Mladší dívky. První byla Helena Havlíčková ze základní školy Vodní s časem 7.21, druhá Michála Kumijová ze základní školy Vodní časem 7.42 a na třetím místě skončila Marika Néschlebová ze základní školy Mlýnská s časem 7.52. Starší dívky byly o něco rychlejší. První Veronika Šťastná ze základní školy Vodní s časem 6.47, druhá Hana Obšílová ze základní školy Mlýnská s časem 7.05 a třetí Karolina Kuchařová ze základní školy Mlýnská s časem 7.19. Mladší žáci doběhli s tímto časem. Dominik Kunrt ze základní školy Dubicko 8.21, Petr Fiala ze základní školy Vodní s časem 8.43 a Tomáš Kubíček ze základní školy Vodní s časem 8.47. A starší žáci na delší trati skončili následovně. První Petr Krec ze základní školy Mlýnská s časem 10.29, druhý Vojtěch Cikrit ze základní školy Mlýnská s časem 10.30 a těsně za ním Vít Pobudský ze základní školy Mlýnská s časem 10.31.